Teď bychom pokračovali v té problematice těch typů nákladů a podíváme se na ten druhý typ, a to jsou průměrné náklady. Oni ty průměrné náklady, které teď budeme řešit, budou vycházet z toho, co už jsme se tady předtím naučili, co má v tom předcházejícím videu, a ty naše znalosti použijeme. Takže pojďme na to. Tak, všechno tohleto tak nějak budeme potřebovat, a teď se podíváme tedy na ty průměrné náklady. Tak, pojďme na to. Jestli vzpomínáte, v tom předcházejícím videu jsme si říkali, že ty celkové náklady vypočítáme jako náklady stálé, to znamená ty fixní, plus náklady proměnlivé, to znamená ty variabilní. Teď, co se stane, když to celé vydělíme objemem vyráběné produkce? No tak logicky dostanu Cn lomeno Q se rovná Ns lomeno Q plus Np, to znamená ty proměnlivé náklady, lomeno Q. A když si to vyjádřím, tyhle ty zlomky, pomocí nějakých značek, tak tohleto Cn lomeno Q jsou průměrné celkové náklady, Ns lomeno Q jsou PNS, to znamená průměrné náklady stále, a Np lomeno Q je PNP, to znamená průměrné náklady proměnlivé. Tak, to znamená, že v podstatě teď už víme, jak se vypočítá tohle, jak se vypočítá tohle, jak se vypočítá tohle, protože tadyhle máme ty vzorečky, že PCN je CN lomeno Q, PNS je NS lomeno Q a PNP je NP lomeno Q. Tak, to by bylo. Teďko teda pojďme postupně, pojďme se podívat nejdříve na to PNS, to znamená ty průměrné náklady stále. U těch průměrných nákladů stálých platí, že s růstem produkce klesají. My víme, že to PNS se vypočítá jako NS lomeno Q. Vzpomínáte si, jak jsme tadyhle nahoře řešili ty stálé náklady? To jsme vlastně řešili tadyhle, že jo, to byly ty fixní. A tady máme tabulku. Tak já tu tabulku jenom vemu a skopíruju ji. Tak, hodím ji. O, jdeme domů sem. Tak. No a teďkon, co my můžeme udělat je, že si z toho prostě vypočítáme, když víme, že to PNS, to PNS rovná NS lomeno Q, tak si to schválně vypočítáme. NS máme tady a Q tady. Takže 10 lomeno 1, tak a tady bude teda to PNS. Takže PNS je NS lomeno Q, takže 10 lomeno 1 je 10, 10 lomeno 2 je 5, 10 lomeno třeba to je kolik, 3,33, no tak je co, 10 lomeno 4 je 2,5. Takže skutečně platí to, že PNS s růstem produkce klesají. S růstem produkce 1, 2, 3, 4 klesají 10, 5, 33, 2,5. Skutečně to platí. Takže vidíme, že to PNS skutečně klesá s objemem vyráběné produkce. Tak, teď tu máme další, a to je PN. Pardon, teď konečně jsem zapomněl jednu věc. Teď teda to jsme vyřešili, to PNS. Jenže teď bychom potřeboval vyřešit PNP, to znamená průměrné náklady proměnlivé. Jenže zase je tu problém. Vzpomínáte si, jak jsme se říkali, když jsme brali ty proměnlivé náklady, že ty proměnlivé náklady se můžou vyvíjet lineárně, progresivně nebo degresivně, no tady je to bohužel úplně to samý. To znamená, ty průměrné náklady proměnlivé můžou být průměrné náklady proměnlivé lineárně, průměrné náklady proměnlivé progresivně, a ještě tadyhle dole si potom napíšeme průměrné náklady proměnlivé degresivně. No a teď to musíme zase nějakým způsobem vyřešit. Takže pojďme zase na to od začátku. PNPL jsou tedy proměnlivé náklady, nebo průměrné náklady proměnlivé lineární. To jsem, když to tu napíšu. Lineární. Tak, to je tohleto. Průměrné náklady proměnlivé. Lineární. Platí, že s růstem produkce se nemění. Zase, pojďme si to ukázat na té tabulce. Vzpomínáte si, jak jsme tady měli ty, tohleto? To byly právě ty lineární, že jo? Jo, ty proměnlivé, lineární. Vezmu tu tabulku, tady ji skopíru, no a pojďme si tam dopočítat ten zbytek, to znamená ty PNPL,
My víme, že to PNP se vypočítá jako NP lomeno Q. To znamená, to máme tady, že jo? NP lomeno Q. To znamená, PNPL se musí vypočítat jako NPL lomeno Q. Tak, to znamená, když to je jinak řečeno, průměrné náklady proměnlivé lineární se vypočítají jako náklady proměnlivě lineární lomeno Q. Nechápu, kdo to vymyslel. Ale pojďme na to. Takže 5 lomeno 1 je 5. 10 lomeno 2 taky 5, 15 lomeno 3 taky 5, 20 děleno 4 taky 5. No a opravdu vidíte, že s růstem produkce, tady na to produkce roste, 1, 2, 3, 4, se nemění. OK, takže to sedí. Tak, PNPP, průměrné náklady proměnlivé, progresivní. S růstem produkce rostou. Zase, pojďme se ukázat, jestli je to pravda. Jsme měli tady ty progresivní a zase si skválně z nich vypočítáme. Tak. Já takhle skválně kopíruji vždycky tu tabulku, abyste viděli, odkud to vlastně berem. Ta čísla. Tak. A tady si počítáme PNPP. Průměrné náklady proměnlivé progresivní. Tak. A zase vypočítáme to jako NPP lomeno Q. Tak, 5 lomeno 1 je 5, 12 lomeno 2 to by mohlo být 6, 20 lomeno 3 to by mohlo být 6,66. A to tady mám pochopit, že vypočítají na papíře, jo, abyste se nemysleli, tak rychle počítám, ale to je jedno. A 30 děleno 4, nemůžu ani přečíst, asi 7,5. Jo, to by mohlo být. Tak, a skutečně platí, s růstem produkce rostou. S růstem produkce 1, 2, 3, 4, rostou 5, 6, 6, 6, 6, 7,5. Skutečně to platí. A ty poslední, tak to je PNPD, průměrné náklady proměnlivé, degresivní. Tak u nich platí, že s růstem produkce, ano, chvíle napětí, no, když tyhle ty se nemění, tyhle ty rostou, tak tyhle ty by, tak tyhle ty by mohly teoreticky klesat, jo. Nebo klesají. S růstem produkce klesají. Zase pojďme se podívat, jestli to tak skutečně je. Tak, pojďme na to, zase si skopíme tu tabulku. Zobla těch proměnlivých degresivních a vypočítáme si z toho průměrné náklady proměnlivě degresivní. Tak, hodím to sem. Tak, a tady PNPD, takže průměrné náklady proměnlivě degresivní a zase NPD lomeno Q. 5 lomeno 1 je 5, 9 lomeno 2 4,5, 12 lomeno 3, to je ještě 4, tuším. 14 lomeno 4 by mělo být 3,5. Takže s růstem produkce klesají. Produkce roste a oni skutečně klesají 5, 4,5, 4, 3,5. Takže můžeme vidět, že je to skutečně tak. Takže když ty průměrné náklady shrneme. Takže průměrné náklady v podstatě máme takové tři základní druhy. Celkové průměrné náklady stále, průměrné náklady proměnlivé. Průměrné náklady stále jsme si řekli, že s růstem produkce klesají. To jsme si snad ukázali tady. Tak, potom jsme měli průměrné náklady proměnlivé. Problém je, že oni jsou proměnlivé trojím způsobem. Lineárně. Progresivně a degresivně. Lineárně znamená, že s růstem produkce se nemění, roste produkce, nemění se. Progresivní s růstem produkce rostou, růst produkce, a tady vidíme, že skutečně rostou. A ty degresivní s růstem produkce klesají, znamená roste produkce, skutečně klesají. Takže jsme se vlastně setkali s takovými čtyřmi novými typy nákladů v rámci těch průměrných, to znamená průměrné náklady celkové, to je jeden, průměrné náklady stále, to je druhý a potom tři průměrné náklady proměnlivé lineárně, progresivně a degresivně.